opravdové zločiny. Čau, Bela. Ahoj. Začínáme z vesela? Budeme začínat z vesela, nebudeme ano. Tu dneska řešit žádné hezké věci, takže je potřeba začít z vesela. Je to tak a dneska začínáš ty. Teda. Mm-hmm. Já mám dneska příběh, který dneska jsem nedala na vás, dneska jsem si to udělala po svým. No tak co pak pro nás? Já jsem totiž narazila na jeden příběh, který není jako úplně tak starý a trošku se rozpitvával jako v médiích, v zahraničí tady u nás a tak jsem si řekla, že to udělám, protože to tam trošku zajímavý. Jmenuje se ten člověk, o kterým se budeme bavit, tak se jmenuje Dennis McGuire. Už je po smrti. Tak. Ale my se budeme bavit o tom, co udělal a o tom jeho životě. Dennis se narodil, začnu rovnou, jo? No začni. Jdu do toho. Jasně. Dennis se narodil v roce 1960 ve státě Ohio a jako vždycky tu máme špatný dětství hned na začátek. Jeho rodiče se rozvedli, když mu byly 2 roky. On zůstal s matkou a jeho bratr tak šel k jeho otci. A díky tady tomuhle rozdělení těch sourozenců, tak on ztratil v podstatě veškerý kontakt s tím tátou i s tím bratrem a byl vlastně vázaný jenom na tu matku. Jeho maminka tak si po rozvodu samozřejmě snažila najít novýho partnera a tak si domů často tahala nápadníky. To je třeba věc, kterou já jako ženská nikdy nedokážu pochopit. Kdybych měla dítě a byla s ním sama, tak si prostě nebudu tahat cizí chlapy domů, když tam mám malý dítě. Jakože ona to brala fakt, prosím vás, jako ve velkým. To nebylo, že jednou za 3 měsíce představila novýho strejdu. Ten těch strejdů bylo několik za měsíc. Jako. No jako i jednou za 3 měsíce mě přijde jako nový strejda docela no to často. Ale jako poznamená to ty děti. Jestli máte děti, prosím vás, buďte pokud opatrný. Chcete střídat strejdy, tak je střídejte, ale ne doma s dětma. Prosím. A ty děti o tom podle mě neví, pak jsou chudáčci zmatení a až si budete jistí, tak no, je představte. Když to bude kluk, tak dostane úplně špatný jako mužský vzor. Ano, mužský vzor a pak to odsírají ty ženský, že? Přesně tak. Co se týče těch strejdů, tak zrovna slušní hoši to nebyli, vesměs to byli agresoři, agresivní typy a tak byl právě ten Dennis často svědkem hodně velkých hádek, kdy se ta máma s nima hádala. Dokonce on sám byl jako často jejich součástí, nebo že ti chlapi nadávali jemu, ta mamka se ho snažila nějak zastat a podobně. Samozřejmě, když byli už jako hodně agresivní, že po té mamce vyjeli jako fyzicky, tak se jí zastával, často utíkal z domu, aby došel pro pomoc. Prostě hrozný psycho pro malý dítě, si myslím. Jo? Takže takový ještě fajnový strejdové no, to byly. A teda. Počkej, pokud šlo, nebo respektive dokud šlo jenom o ty hádky, tak to bylo v pohodě. Protože potom se to sklouzlo až do takového extrému, že byl jedním z mužů sexuálně zneužíván. Až do takového extrému to přišlo. Co se týče té matky, tak ta tomu moc pozornosti nevěnovala. Často se stěhovali a tak musel ten Dennis často střídat školy, což si pojďme říct, to pro dítě taky není úplně dobrý základ, když nemáš tu stálou základnu těch kamarádů. Každopádně i tak si svoje místo mezi dětma našel, i když teda ne moc šťastný místo, protože se začal kamarádit dětma, kteří byli problémoví, hodně problémoví, a on sám už v 9 letech začal kouřit marihuanu a zkoušet alkohol. Ta travka mu vydržela až do jeho smrti. Hulil celý život od 9 let. Tak si to představte, jak to v té keboli muselo vypadat. A předpokládám, že doma se toho nikdo nevšiml. Ne. Mamka, ta tam byla se strejdama. Když mu bylo 14, tak opustil školu, žádný velký ambice do života neměl, spíš se jen tak jako poflakoval, jsem tam někde pracoval a když už pracoval, tak fungoval jako dělník a jak jsem mluvila o té marihuaně, tak k ní měl hodně kladný vztah a samozřejmě nezůstal jen u té mariánky, začal zkoušet i jiný drogy a dokonce je i prodával, takže tady takhle si vydělával na svoje živobytí. To už je dílereček takovej. Dílereček, dělníček, nefakčenko, prostě všechno dohromady, úplně skvělá. Toho prostě chcete mít doma. Toho chcete, holky. A nebo chcete, aby vaše dcera si ho přivedla jako svého nastávajícího. To je splněný sen, takový kluk. Tady tohle je teda tak všechno k tomu jeho životu. Jak jsem říkala, že si přivydělával někde jako dělník, tak právě na práci dělníka si ho najala jistá paní Deaton. Právě k ní měl Dennis přijít 11. února roku 1989 a za úkol měl odstranění ledu na okapech domů, plus tam visely velký rampouchy, které jako ohrožovaly lidi okolo, tak to měl všechno odstranit. A zároveň měl vyčistit zevnitř i ty okapy, aby mohla odtýkat voda. Takže úplně běžná práce. Ona si ho objednala a právě v ten den tak přišla tu paní Deaton navštívit Joy Stewart.
což byla 22-letá holka, která se zrovna nedávno provdala, do toho byla těhotná, já tuším, že byla ve 3., 4. měsíci, takže všechno před sebou, krásně najetej život, jo, se čerstvě vdaná, chlap, tohle. A ona právě k té paní chodila, oni byli nějak rodině jako spojení, a ona jí pomáhala právě skrz to těhotenství, řešila s ní různé věci a podobně. Ten den tam šla na kafe si za ní sednout. Ten Denis tak dorazil k té paní domů asi v 9 hodin ráno a pustil se do práce. Okolo 9:30 tak přišla na návštěvu ta Joy, pobyla u ní asi hodinu a mezi tím ten Denis dokončil svou práci na těch okapech, dostal zaplaceno, všechno proběhlo v pohodě, ale předtím, než si přepočítal peníze a zbalil veškeré ty svoje serepetičky, co tam na tu práci měl, tak si všiml, že odchází ta těhotná Joy. Hrozně ho zaujala, něco se v něm probralo, a udělal hroznou věc, že si na ní počkal, nebo ne počkal, ona odešla, on ji doběhnul. Zavlekl ji do lesa, kde ji byl, škrtil, dusil, znásilňoval, bodal nožem a nakonec ji podřízl krk. Prosím vás, s takovou surovostí, že přeřízl krční tepnu. Což asi, nikdy jsem se na to nezaměřila, asi je to těžký, že proříznout krční tepnu. No, tak asi na to potřebujete nějakou sílu, ale spíš mě jako děsí, že znásilňovala jako těhotnou holku. Je to nechutný. To je přece... A teď si vám, že ona fakt byla jako, už to prostě není bylo vidět, bylo to třeba 4 měsíce, takže prasárna. Potom všem nechal tu holčinu ležet, jel domů, kde se převlíkl a podle výpovědi svých blízkých, tak se choval jako kdyby se nic nestalo. Ta Joy tak v lese vykrvácela, to nenarozené dítě samozřejmě umřelo taky. A to tělo tak našli následující den dva manželé, kteří se šli jen tak projít do lesa. A našli tam zavražděnou. Nejdřív, teď mě tady úplně vypadlo, jo, on taky, takže ji našli. A prosím vás, manžel té Joy, té zavražděné, tak to tak nezvládl, že nakonec páchal sebevraždu. Že to jako nikdy se přesto prostě nepřenesl. Což já naprosto chápu. Tady tyhle ty, to ne, že chápu sebevraždy, boha jeho, jenom to ne. Ale když si zkusíme vtělit do jeho situace, že ti zabijou prostě čerstvou manželku. Takže tohle strašně, kdyby to byla třeba... A jako přijdeš ještě o to dítě. Přijít o někoho je jako hrozný samo o sobě, ale když to bude třeba auto nehoda, tak... No, tak asi... Je to hrozný. Ale tohle, ta představa, no. No, co se týče toho Denise, tak byl dopaden až v průběhu roku 1993, což když si vezmeme, že v 89. mi zabil a v 93. mi ho až chytli, tak to je vlastně 4 roky po té vraždě. Poprvé byl postaven před soud 22. prosince roku 1993. Byl obviněn z vraždy, únosu a znásilnění a v průběhu vyšetřování se po dlouhém zapírání doznal. On hrozně dlouhou dobu tvrdil, že to neudělal, že nevinný, keci podobně. Co se týče toho soudního procesu, tak ten Denisův obhájce tak argumentoval vlastně na obranu toho Denise tím, že měl těžký dětství, traumata plynoucí ze sexuálního a psychického zneužívání, taky důsledky užívání marihuany v raném věku. Jo. Tohle to všechno se snažil použít na tu jeho obhajobu, ale ten soudní psychiatr tak vyvrátil, že by ten Denis trpěl nějakou duševní chorobou a nebo že by byl nepříčetný přitom. Potvrdil prostě, že to je naprosto zdravý člověk. A díky bohu porota zhledala toho Denise vinným ve všech bodech obžaloby a doporučila trest smrti. A teď se dostáváme k takovému zásadnímu bodu. Jde totiž o to, že byl teda odsouzený k trestu smrti a ve čtvrtek 16. ledna 2014 dopoledne tak byl uložen do křesla, spoután a byla mu aplikována smrtící látka. A teď se dostávám k tomu bodu. On zůstal nehybný po téměř 5 minut a poté začal hlasitě chroptět, jako kdyby chrápal a vydával tento zvuk několik minut. Takže on vlastně umíral strašně pomalu a v hrozných bolestech. A nakonec teda zakutkal a v 10:53 místního času byl konečně prohlášen za mrtvýho. Tady tahle poprava tak vzbudila obrovský debaty, protože lidi začali říkat, že to je prostě nehumální, že umíral ve strašných bolestech, že strašně chudáček jako trpěl a v podstatě, když si pak pročítala ty články, tak si zjistila, že se v podstatě jenom všude řešilo, jak chudáček trpěl při popravě, ale ta Joy, ta prostě ubodaná, totálně zmrzačená mrtvá holka, tak jako kdyby jako nic. A lidi se rozdělili na takový dva tábory právě, kteří jako říkali, že to zasloužil a druzí, že to je prostě hrozně jako nehumální a že by se tohle to jako nemělo dělat. Hele, upřímně, já to řeknu na rovinu. Mně to je úplně jedno, protože ten člověk, co té holce udělal,
jako ten čin byl prostě nechutnej a podle mě ať trpí. I kdyby tam sípal 45 minut, mě je to jedno, protože vzal prostě život holce a to se prostě nedělá, takže já jsem tohodle názoru. A je prostě škoda, že když se to pak jako vyhledává, tak vlastně to jméno té holky je to tak jako upozaděný, že se vlastně ani tak nemluví o té vraždě, spíš o tom, jak chudáček tam kašlal 10 minut. Takže tohle z toho. Proto mě to zaujalo, no. To je takový ten moment, kdy člověk si říká vždycky schoř v pekle. Víš, jako no. Úplně ti to běží hlavou a říkáš si, teď tohle prostě není fér, no. Tak no. Hlavně, že ho dopadli, ale hlavně, že ho dopadli. Hlavně, že... Já jsem říct... Chci chtěla říct chcípnul, veď? Jo. No jo. My jsme starý dobračky dvě. A já pro vás mám pozor, pozor, pozor. A to vás bude ale bavit. A teď, ta, no. Tak co to bude? Ne, já jsem, aby to nevyznělo, jako že se někomu směju, ale teď nás znáte už. To už vás nemůže nic překvapit. Já mám pro vás. Lobster. Lobster moje, alias humřího muže. Tak jdeme na něho. To se dělá hezky, jak to dělá? Jo, tak to je přesně on. To je přesně on. Jdeme na něj. Tak jdeme na něj. Na lobstra. No já bych chtěla, abys, protože my teď do toho videa, a to je právě ta chvíle, kdyby bylo lepší, kdybyste možná, protože nám říkáte, že koukáte třeba, nebo že si pouštíte na Spotify ty díly jako dokola, tak dejte možná šanci občas i tomu videu na YouTube, protože jednak tady máme nezvaný hosty, který my vám nemůžeme ve zvukové stopě nechat, protože to nedává takový význam. Mm-hmm. A druhá, k vám tady ukazujeme věci, které na Spotify ukázat nejdou. Snažíme se to postnout na Instagram, ale samozřejmě není to tam všechno. Takže pokud třeba jenom posloucháte a budete se někde nudit, tak si to pusťte i s videem. Jde o to, že by se museli jako koukat na nás, ale tam dáváme i právě nějaký bonusy. A já bych chtěla, protože teď vám sem posneme fotku humřího muže. A Barča ho ještě neviděla. Kdyby si vzala telefon teda, aby jsme měli jako tvoji reakci. Jak vypadal ale bacha, když si dáš Lobster Boy do Google, ono vám to najde nějakou restauraci. Musíš si dát... no, to je on. Jako promiň. To vypadá jak nožičky mandragory, ten... Princip, já vám to vysvětlím. Děcka. Ne, že bychom se chtěli někomu, něčemu jako smát, počkej, ale je to prostě... možný. Víš, no, co jsem si vzpomněla. Já vám to vysvětlím totiž. No, na co jsi vzpomněla? Ježiš, to vypadá. Ježiši Kriste. Mně to připomíná American Horror Story. Ta série v tom cirkusu, tak tam byl nějaký. No, k cirkusu se totiž taky dostanem. To pozor. Je to její výraz. To je normálně, malej humor. No, já jsem na to narazila úplně náhodou a to mě to jako zaujalo. Jako takhle. Já vám to vysvětlím, jo. Ono je ale celkem hodně lobstru na světě. No právě, já vám tu lobstří nemoc vysvětlím, jo. U spousty vrahů, to už tady měla Barča před chvilkou, mohl za ty pozdější činy, který spáchali v té dospělosti, špatný dětství. Jasně. Jo, týrání, alkohol v rodině, psychické indispozice, to všechno prostě hrálo roli. Ale když se podíváme do historie rodiny Stylesových, tak po celý století její členy trápila zvláštní nemoc, nazvaná ektrodaktýlie. Tak nějaký dinosaurus. No, v podstatě. Ale ruce lidí, kteří trpěli touhletou vzácnou chorobou, právě připomínaly humří klepeta. A bylo to proto, že jim buď úplně chyběly prostřední prsty, to znamená, že měli jako malíček a palec, ale měli je jako silnější, protože to byly jediný dva prsty, který měli. Jako, že měli jenom... jako proti sobě, jako klepítko. Ne, ale... jako vážně, jako klepítko. A to nebo... měli jenom malíček a palec? No, ale tak měli je... surfaři. No, ale měli je jako silnější. Jakože tou rukou mohli třeba zvedat věci a tak dál. Jenom prostě jim narostly jenom dva prsty. A nebo jim ty prsty jakoby přirostly, ty prostřední. Mm-hmm. To znamená, že měli prostě to srostlý jako k palci a k malíčku, jako rozdělený. Prostě měli klepítko. To je roztomiloučky, ale... Je to roztomiloučký a hlavně se na tom dalo docela dost vydělat, jo. To, co by jiný považovali za handicap, dokázala rodina Stylesových využít, protože když se jim rodili děti a začalo jich přibývat, tak všechny ty děti měly tu nemoc. Ty jo, to je až takhle divný. Je to dědičný. No počkej. A jak jich začalo jako přibývat, tak v té době samozřejmě to byl rok 1937, když se narodil náš Lobster Boy, takže prostě v té době úplně asi ta antikoncepce jako nebyla jako na vzestupu, takže prostě se ty děti jako rodily a oni se rozhodli, že z toho využijou a založili si cirkus a jmenovali se Lobster Family. Oni opravdu takhle jo. Svoje děti. No ne, tak chápeš, tak máš děti, které jsou nějakým způsobem postižený.
ty seš jakoby s nějakým postižením, takže nemůžeš vykonávat klasickou práci a musíš se pravda. Nějak jako živit. Tak než aby kradli, založili si cirkus. Já jsem si vzpomněla na to přísloví, ne, nemůžu říct, ne. Ne, tam zase popsat lidi, to řekneš. Jak ne, to, ne, to fakt nebudu říkat, to jsem, kde to, ne, to nebudu říkat, půjď dál. Je to sprostý? Ne, mohlo by to někoho, jak se to řekne, ne, rozčertit. Ne, to vždycky říkám jemu bratrovi, já mám 9letýho bratra a vždycky, když mě třeba umývá auto nebo mě obskakuje, tak vždycky je naučený, že mi řekne, dětskou práci využij, sám si svůj život užij. To chcete být její sourozenec. Zdravíme Edíka. No, takže si založili ten cirkus a my budeme mluvit o Grady Stylesovi, juniorovi, který získal teda přezdívku Lobster Boy, naprosto logicky, a ten se narodil v roce 37 v Pittsburghu do už cirkusovýho kolotoče, kdy už jako vystupovali jo. A už to měli jako docela rozjetý. Pardon. Případ Garyho Stylese byl ale těžší než u jeho sourozenců, protože nemoc postihla i spodní končetiny. To jsem viděla na té fotce vlastně. To už je prostě úplně konečná. Takže se musel pohybovat na vozíku, ale v průběhu dospívání hodně zesílil a uměl se jako pohybovat i bez něj. Mm-hmm. Vypadalo to, jako on v podstatě jako lezl, tak nemá jako nohy, ale dokázal se prostě, když mu ten vozík vezmeš, tak prostě se dostal z bodu A do bodu B. Mm-hmm. A dospívání strávil teda na cestách jako všichni členové cirkusu. Rodina Stylesových, ale na rozdíl od ostatních, a to je právě největší frajeřina, nemusela trénovat, chápeš? Když jdeš do cirkusu, tak tam máš, já nevím, provozochodkyni, máš tam akrobatku, máš tam klauna, blá, blá, blá. Ale jim stačilo otevřít to šapito a lidi na ně koukali. Takže to reálně ten cirkus probíhal tak, že tam prostě lidi přišli. Ano, a koukali se na ně, protože to nezažili. Žádná příprava. Ne, vůbec. Ne. Jenom se jako ukazovali v podstatě jak v zoo, než spíš jako v cirkusu. Ale pozor, v té době, bavíme se o 30. letech, jo, mm-hmm. nebo o 40. už, vydělávali až 80 tisíc dolarů ročně na tu dobu za to, že se ukazovali. A protože Styles neznal nic než cirkus, tak se zamiloval do členky cirkusového sboru Marie, která k cirkusu utekla z domova, takže neměla to rodinné postižení, nebyla jeho příbuzná, což je dobrý znamení. A začali spolu randit, ona teda opětovala jeho city. Já jsem čekala, víš, jako když jsem se to... A ta Marie byla... Jako byla normální, zdravá, byla jo. bez postižení. A já jsem si právě říkala, no a teď se to zlomí v tu chvíli, že ona se jako... nebude ho jako opětovat ty city, nebo ho pošle do háje, nebo něco a teď si to zlomí, on někde zamarduje. Ale pozor, vůbec. Ona se zamilovala a vzala si ho za muže. Jako fakt? Ty bláho. Jako fakt. Takže v tomto bodě se to ještě jako nezlomilo. Narodili se jim dvě děti, mm-hmm. obě s elektrodaktýlií, takže mohli pokračovat v tom rodinném podnikání. Počkej. Ne, já prosím, to bude tak silný, evidentně to je tak silný postižení a tak silný co gen. Co je za gen? Nevím. Třeba u nás... Ale prostě není možnost, jakože evidentně... U naší rodině třeba máme zdravý zuby, tak jsou ráda za tento gen. To je skvělý. Radši ty zuby. Máme v naší rodině po tátovi malý prsa. To já taky. Ale zase, hele, po tátovi prsa a po tátovi mám i vztah k alkoholu dobrý. Hele, já mám pocit, že jsme zdědili to samý po těch našich otcích. Takže, jo, počkej, vzali se, měli teda dvě děti, které měly taky obě elektrodaktýlii a mohly teda pokračovat v tom cirkuse. Garyho dcera Kitty se, pozor, ale to pak, to jedno dítě, teď jsem vás mystifikovala, se narodila bez postižení a byla trnem v oku svého otce, protože prostě a jednoduše vybočovala. V té době se začal příběh Stylesovy rodiny stáčet špatným směrem. Styles začal hodně pít, ale to asi nebude mít jako spojitost s tou dcerou. Prostě tam se jako řeší, že v podstatě z těch dětí, to je takový to, že se někdo narodí je trošku jiný, jako zvláštní, že býval jako agresivní. Já se k tomu pak dostanu jako k závěru, že ta rodina pak se k tomu tak nějak jako vyjadřovala. A jak začal pít, tak začal být víc a víc agresivní, což už tady bylo několikrát. A teď pozor, teď to přijde, pokud jíte, tak možná to odložte. Během jednoho večera při hádce napadl svoji manželku, a co jsem nepochopila, a fakt jsem si to jako hledala, jestli to v tom roce bylo možný. A bylo. Vytrhl svojí manželce nitroděložní tělísko tou rukou. Ale co mě jako zarazilo, tak bavíme se prostě, on se narodil v roce 37, takže já jsem si říkala, kdyby mu bylo 20, víš, tak je to jako 57. Mě jako překvapilo i to, že v té době jako už bylo nitroděložní tělísko. Ty dokážeš si představit. A on jakým, normálně... Jako už jenom tak podle mě to tím klepetem...
Já jako nevím. Pánové, vy to asi nepochopíte, ale já teda třeba mám tělísko a i normální vyndávání a zandávání a teď si ještě v té dost době, bolí. V té době ten tvář, a že? V pár let zpátky, to mi říkal můj doktor, se dokonce dávalo v narkóze. Protože to prostě jako opravdu bolí. Jako opravdu to bolí. Jako když vás někdo bodne kudlou do toho místa a frérí to prostě vytrh. Nakonec si začal škrtit, ale přežila to. A co je jako největší, o tom psali zase noviny, tak co je jako největší bizár, tak oni jako řešili, že jak měl tu ruku, že normálně se ti rozprostře ta síla do těch prstů, ale jak měl jakoby dva, tak je měl extrémně silný a dokázali škrtit jednou rukou. Cože? Co to jako je? Takže Fred jako vozejk, teď teda jako, a teď jako škrtí, no prostě hrozný. Dvou prstě. Jeho agrese se nevyhybala, ale ani tý jeho dceři, ta se zasnoubila a Styles si jejího snoubence úplně jako neoblíbil a neschvaloval ho. A v tomhletom bodu se teda příběh různí a není jasný, jak to jako bylo, že buď tu šel on před plánovanou svatbou jako ten Styles k tomu snoubenci, mm-hmm, na návštěvu, anebo svého budoucího zeťáka pozval k sobě domů pod záminkou, že mu teda jako udělí požehnání toho svazku s tou dcerou. Jasně. Tak či tak, večer před svatbou, chápete to, vám se zítra vdává dcera. A vy se večer rozhodnete, že se vám to jako nelíbí, takže vzal, prosím vás, zbraň a zastřelil ho. Jak tu pistol sakra držel? No tak tu brokovnici asi udržíš. No, jestli jsi to dal pod rameno, jako tak žijete s tím celý život, tak lidi bez rukou taky co umějí fungovat. Co to je za blázna, co mu tak jako rupl v palici? No prostě ho od začátku neschvalovali. Jestli třeba, jestli třeba tahal tu dceru od toho cirkusu, nebo víš, jako tak evidentně. A ono zastřelil teda. Zastřelil ho. Bláho. A teď je ten největší bizár. Skončil před soudem, kde přiznal vinu bez trochy lítosti, ale dle jeho slov ho soud nemohl poslat do vězení, protože by v něm kvůli svému postižení nepřežil. Mm-hmm. Soud mu dal za pravdu, protože v té době rozhodně nebyly věznice připravený na péči o lidi s postižením, obzvlášť takhle neobvyklým, kterým teda Styles trpěl. Skončil s 15-letou podmínkou a vrátil se domů. Počka, moment. No? Takže on vůbec neseděl v chládku. Protože měl klepítko, tak prostě mu řekli, že se o něj nedokážou postarat v tom vězení, tak ho pustili a měl 15-letou podmínku. Tou dobou teda trpěl cirhózou jater z nadměrného pití a dýchacími problémy způsobenými kouřením cigaret. Rozvedl se s první ženou, pak se zvládnul znova oženit. Teď mi jako řekněte, kdo si ho jako vzal? Kdo si ho jako vzal? Já bych chtěla hrozně vidět výměnu prstínku na svatbě. To se strašně omlouváme, ale jako upřímně, ale, tak nabíháš, ale upřímně, koho z vás to prostě nenapadlo? Tak logicky, chápeš? Prostě má klepítko, se to prostě, no tak. Ale on byl zlej. Proto se musím. No, to se můžeme smát. Každopádně se zvládnul teda oženit po druhý. Třeba měl, ale teď mě to jako napadá. Třeba měl jiný jako Já na ty ručičky myslím taky. Kterým jako ty ženský dostával. Jako je to hrozný, a tak asi musel jako... A nebo kde Bůh vzal, tak jim nepřidal třeba. Ad jedna. A jak my holky můžeme vědět, co takovej lobster dokáže, že jo? Myslím, že kromě toho, co dokázal jako veřejně. Já na tím asi nechci si představit. No, takže zvládnul se teda znovu oženit a splodit dvě další děti. Pokračoval ale v nekontrolovaném pití a jeho výbuchy agrese tím pádem neskončily, takže i to druhý manželství skončilo rozvodem. A teď... Pozor, bizár, numero dos. Numero dos. Co to bude, sakra? No, takže, ať se to zdá neuvěřitelné, moc se nechruj, nám spadne ten telefon tady. Opatrně, opatrně. Když byl Styles opět svobodný, to znamená, že už se po druhý rozved. No. Souhlasila jeho první manželka v roce 1989, že se vezme znova. To je, co vytrhlo to tělíško. Co to je, co to je, co to je? No, já ti říkám, ten chlap musel prostě mít něco, na co ty ženský... Prostě táhl, tohle není možný. On, hele, i kdybych si odmyslela, jako, když vezme jenom jeho obličej. Hele, jak by řekl klasik, ten ho musel mít ze zlata. Hej, musel, to mě neříkej. To si není možný. To není možný, není. Takže, si ho znova vzala a překvapivě ani tentokrát to manželství nebylo ideální. No ne, fakt? No, no a protože, vůbec nečekala. Protože ho neodsoudili, tak on si naopak myslel, že je nad zákonem, že jo, protože... Přece ho nezavřou, no. Že jo, když má klepítko.
Takže ji zase všechny byl doma a ta agrese se zhoršovala, až Marie našla svůj krajní mez a rozhodla se svůj život řešit jednou provždy. Pojď, Marie. Několik let po svatbě, začíná být dyslektika si, se rozhodla, že svého manžela nechá zabít. A co by si špinila prsty, zaplatila za to 17-letýmu sousedovi, Chrisi Vajentovi. Plán vymyslela dokonce s jejich společným synem, ne jako s jejím a sousedovým, ale s jejím a Stylesovým, Glenem. Vajentovi zaplatili $1,500, pořídili mu i zbraň. Jednoho dne pak přišel Vajent na návštěvu do Stylesova karavanu a zastřelil ho. Trojice při výslechu pak vraždu nepopřela. Marie na svoji obhajobu řekla, že se vážně bála, že chce Styles zabít celou jejich rodinu, že je z hlouby duše přesvědčená, že by to udělal, což by jsme asi nikdo nebyli překvapený, protože ty náznaky tam byly. Před soudem vypovídala o hrůzách, které musela od svého manžela celá léta trpět. Zajímavý je, že proti němu svědčilo jenom jedno jeho dítě. Že jako zbytek nesvědčil jako proti němu, což je takový jako zvláštní. Nakonec ona i její syn Glenn skončili za mřížemi původně na 12 let. Vajent byl odsouzen za vraždu druhého stupně a odešel s trestem 27 let vězení. Ten 17-letý kluk. Ten soused. V roce 1997 se Marie i Glenn odvolali, ale soud jejich žádost o snížení trestu zamítl, jí nechal těch 12 let a jemu zvýšil trest na doživotí. To jsem úplně jako... Nepochopím. Jestli tam nebyly třeba nějaký, jako protože média se úplně nevěnujou tomu Glenovi, tak jestli tam nebyl nějaký jako předchozí škraloup, víš? Jakože mu to zvýšili. Když rodina takové vypořádání s otcem násilníkem jako odsuzovala, tak když měl být Styles pohřben, tak na jeho obřad nechtěl nikdo přijít. Nakonec se tam ta rodina asi nějak jako sešla, ale byl neoblíbený i v té komunitě, nejenom v té rodině, ale je teda pravda, že tu komunitu tvořila většinou rodina, když byli v tom cirkuse, ale dokonce nenašli nikoho, kdo by chtěl nést trakev. Tak až taková nenávist. Jo. Takže život Lobsterboye byl hořký až do svýho konce. Ty bláho. No já jsem chtěla říct to, že i mě líto té manželky s tím synem, protože to si jako pojďme říct, že když tak několik let s takovým člověkem žiješ a máš fakt jako strach o svoji rodinu, kdo by tohle jako neudělal. Je zvláštní, že to jako nebrali jako polehčující okolnost. Právě, no, že to nebrali, ne jako sebeobranu samozřejmě ne, ale jako polehčující okolnost, ještě to přiznali a řekla jako ten důvod. Možná, a co s tím možná totiž, kdyby to udělali paradoxně při té sebeobraně, kdy on by na něj jako utočil, kdyby to nedali někomu dalšímu, že to byla jako plánovaná vražda, víš? No. Jo, že to... že by ho zabila ona třeba v sebeobraně, nebo ten syn. Toho to měli promyslet, to měla nějak vyprovokovat a měl přijít soused. Já si nedokážu představit, jak tady ten člověk prostě na tebe útočí. Musím říct, že mám takový tušení, že to by se o něm bude dneska zdát. Mám taky pocit. Strávím noc s Lobsterboyem. Tak, to byl Lobsterboy. Ježiš, to mě bavilo. No, snad se vám příběh líbil. Ale mám fakt pocit, že to je inspirovaný, že brali inspiraci u něho. American Horror Story. No, jako když si prohlídnete pořádně ty fotky, tak jo. No. Asi jo. Ale je to stejně šílený, že vlastně si vydělávali takový prach jenom tím, že tam byli. Lidi byli zvrhlí, že se chodili vyždívat jako na lidi vlastně, co jsou nemocní. Když si se přece chodilo koukat i na Lilliputy, že jo? Nebo když měl kdokoliv nějakou jako anomálii, tak se na to chodilo koukat, že jo, do cirkusu. Pravda, no. Jak zaznělo ve 2,5 chlapa, dřív člověk musel dát 50 centů, aby viděl tetování. Je, to bychom vydělali teď. Teď už jo. Tak jo, mějte se nám krásně, posílejte nám určitě dál vaše tipy. A my se vynasnažíme zase najít nějakou perličku na příště. Tak jo. Tak pa, pa, pa. Čau, čau.